viete, že ja sa živím nohami a ústami a ja už mám jednoducho dosť. Alfrede, ja by som ťa veľmi pekne poprosil, keby si to na chvíľočku za mňa zobral. Alfred je skvělý chlap, je to za mě. Pokud nebude vadit jazyková bariéra, jo, že nemám problém, já to No milé Topolčany, je to Čech, vadí? Můžu chvilku za něj? Super, děkuju. Dobrý, paráda, díky vám, dobrý večer. Dobrý večer. V takovém případě další věc, kterou pojedeme, je průjezd hořící stěnou. Stěnu jsem plnil benzínem a Rudo se svým rozjetým autem touto stěnou projede. Prepáč, ja viem, že už som bol na ceste preč, ale ja by som si to predstavoval trochu inak. Mám taký nápad, ja by som si to predstavoval chlapa na kapote, vieš? Jako ty, že z těch hor a tohle extrém, samý extrém, ano. tak to chceš prostě víc extrém. Ano, veď to aby jsem prostě si to zaslúžia. Jasně, to určitě jo, aby se přijel chlap na kapotě si. To chcem vidět. Já to zařídím, nevím jak. Chcete? Ano. Dobře, já to zařídím, nechte to hlavně. Rudo, mám tě někde? Dávaj chlapa na kapotě, prosím tě. No dávaj, nediv se, no, to je Jožovo nápad. Já jsem si to nevymyslel. Ale on tam něco řeší, možná, že se povede. Rudo, to je jediný Slovák v našem týmu. On je rychlej, ten to zařídí dobře, neboj se. Jo, vidíš, povedl se, prosím. Máš tady chlapa na kapotě. Vraj to je jazyková bariéra, jasné, ja neviem, čo to je, ale takto No, to na kapotě, takhle jsi to představoval. No vôbec nie. Jak to, že ještě jsem se tě ptal, chceš, aby jsme sem přivezli chlapa na kapotě? Ano, vymyslíme, bleskově vymyslíme lyžování na kapotě, prosím, jak krásně lyžuje. Nehnevaj sa, ale ja som to predstavoval tak, že ten chlap bude na tej kapote vpredu, no na tej, čo je Skrz stěnu, hodně. No, prosím, ticho, nemůžete, to je super nápad, teď to nepě, jako tam vidíte. Rudo, pojď sem. Hele, teď má rodobití, stůj. Pavle, pojď sem. Hele, tady došlo k takovému problému. My jsme si s Jožem vůbec nerozuměli. Ty jsi neměl přijet na kapotě tamhle někde za autem. Tady jsi měl být na té kapotě. No, pěkně si lehni třeba, chytni se. Hele, neboj se, nic se ti nestane, pořádně se drž. Ruda tě tady postavíš. Neboj se, bude to v cajku. Presne, poleží si, pohodička, no, áno, mám ešte takú predstavu, už keď to bude na toto tým benzínom, než robí aspoň pár chlapoček na chlapa. Chceme, aby... Já nemám, aha, hele, problém. On nechce. No, Pavle, prosím ťa, kvôli týmto úžasným divákom, pár chlapočiek. Hele, 4 kapky. Jenom 4 kapky. Mážu na pivo. Jasně, hele, i ti s Jožem zaplatíme večer pivo tady v restauraci. No vidíš, jsme domluvili. 4 kapičky, neboj. Máš to domluvený. Toto čo? Přidáme, ne? Určite áno. Mážu mňa. Toto pivo. Tak si to púši, Pavle. Teď bych měl jedno vylepšení, já jim jenom řeknu. Chlapci, jeďte dokola, musíte, tady nejde opět. Jožko, pojď se mnou, ať nás ty mikrofony berou. Dobré to povoď. Já jsem byl vždycky hrdý na to, že ty věci vymýšlím já, víš. A ty ses mi tady do toho trošičku
jak si namontoval, víš? A to se mi moc nelíbí. Z toho důvodu, teď jsem tady přišel s nápadem já. Já jsem teď zařídil to, že kluci objedou kolečko, dámhle na kraji rovinky toho Pavla Ruda uváže za auto a krásně ho tady potáhá po té černý běžně. Chcete? Ano! Já vás neslyším. Chcete? Ano! Super, Vy chcete zničiť super, Pavla? takže Jožko, dívej se, za malou chvíli s Pavlem provedeme předpisový lynč, tak jak na divokém západě, akorát, že ne za Mustangem, ale za tím Bavorákem starým. Bavorák starý. Vidíš? Pavel, to má spočiť. No prostě jo. Ale Pavle, vstávej na nohy, nedělej, prosím tě, sundej helmu, sundej přímo do trce, možná dneska něco bude slyšet, sundej ještě ten. Pavle, nezgoda! Ale nezgoda! Pohyby a zlinčovaný nůž. No! Vieš, čo teraz idú robiť? A já bych, moment, Jožko, jestli tě můžu poprosit, jestli bys chvílenku poslouchal teď ty. Já jsem si dovolil, jak vidíte sami, teď bude následovat přestávka, ale já tu přestávku vyplním takovou jednou kratičkou věcí. A to je to, že já vám na Joža musím prozradit, nebo konec konců možná, že to všichni víte. Jožo před zhruba asi týdnem na stadioně v Levicích se pokoušeli s Fabricem Lesierem zdorat takový rekord. I to bylo ve zprávách podražení 3 aut za sebou. O tom mluvit nechci. Kromě toho Jožo se u nás nechal i zapálit a jezdí s náma a je to náš dobrý kamarád. A hlavně, my jsme chtěli u vás udělat vystoupení včera, ale nemohli jsme kvůli Jožovi, to vám na něj musím prozradit. Protože Jožo měl včera narozeniny! Nevím, snad 30. nebo 35. tak nějak. A já jsem si v této příležitosti, Jožko, pro tebe tady před divákama dovolil vytvořit takovejhle diplomet, který jsme si dali vyrobit. Já ho přečtu, jestli dovolíš. Je v češtině samozřejmě. Flot Kaskader Team uděluje narozeninový diplom panu Jožo Kubánimu za provedení kaskaderských výkonů v plné výši Tour 2016 Slovákia. Uděluji to já a celý náš tým. Ďakujem, áno, to som hrdý a pyšný. Krásne, nádherné narodeniny. Aj vďaka vám to, Polčáni, lebo ste úplne úžasní. Ako už Alfred spomínal, teraz nastupuje krátka prestávka preto, lebo musíme veľmi presne a pozorne postaviť sa si mobilnú lampu, ktorú som spomínal na začiatku. Uvidíte predstavenie jedného z najlepších jazdcov, akých